No já musím říct, že jsme se potkali jako s jedním z nejsilnějších soupeřů, s kterým jsme zatím hráli. Já musím říct, že kvalita toho mužstva byla poměrně velká. A prohrávali jsme 1-0. Strašně si cením teda toho, že to kluci jakoby nevzdali a druhý poločas to se to snažili otočit, což jsme nakonec dokázali a myslím si, že za ten druhý poločas, kdy jsme měli určitě mnohem víc brankových příležitostí než soupeř, trefili jsme dvě tyče, tak jsme si to vítězství asi zasloužili, ale myslím si, že co je na tom vítězství nejdůležitější, je to, že jsme to za stavu 0-1 nezapalili a že jsme hráli až do konce, což se nám vyplatilo.